Je úplně uprdele, jak se co píše. Asi jo. To budu psát tak, jak si uznám za vhodné. Já nejsem dement. No, já jsem vám nedal právo, abyste ten záznam zveřejnil. Takže přátelé, uděláme si dneska test, jestli jsem opilejší já nebo strážník. Uvidíme, kdo vyhraje. Dobrý. No tak teď vy? Jule. Já mám pár vážnosti, důstojnosti a cti. Jule. Já si nepřeji, abyste ten záznam zveřejňoval. Dobře. To si můžete. Super. Tak jo, tak to tam bude jako hnedka na začátku v takový tý ukázce. Já akorát nechápu, proč se tady strachujete. Ať rovnou předvolávaj. Já na vás podám trestní oznámení za omezování osobní svobody. Jo, to můžete. Tím, jak to tam říkáte, výslovně takže uvádím, že vám k tomu nedávám svůj souhlas. Jo, jenom pojďme, ať máme náhleďák takhle. Policie co? České republiky. Jste co? Já jsem občan. Jste co? Já jsem občan. Máme to říct ještě pocit. Máme nějaký institut nějakého občanského zatčení jako ve Spojených státech, nebo co vy jste? Ve věci trestných činů, ano, to nevíte? Úplně v pohodě, já jsem sice před tou jízdou měl jedno pivo, ale už jsem vystřízlivěl, protože strážník mi dává dejchnout až po hodině, co jsme tady. Jo, přineste ten Dagger, dejchneme si, není problém. To je úplně jedno, já to prostě udělám za přítomnosti to jsem, našeho pracovníka. Jasně, není problém. Přátelé, my vás zdravíme u našeho nového videa. Dneska budeme testovat, jestli měšťáci pijou vodu a kážou víno, nebo naopak. Protože přímo za náma je takový tunel, tamhle vidíte tři lidi, jak tam procházejí. A když si to vezmete selským rozumem, tady ten chodník je úplně stejně úzký tady, kde je legální chodit, a je úplně stejně úzký tamhle, kde jdou ty lidi. Bohužel je tamhle dopravní značka, která ten vstup chodcům tam zakazuje. A bohužel tady pan Jasánek, pan 3114, pan Michal Fist, nedávno zatknul paní a nechal jí 3/4 hodiny v poutech kvůli tomu, že neměla u sebe doklad totožnosti a kvůli tomu, že prošla tady tím tunelem. Takže strážníci, poděkujte panu Michalu Fistovi, Jasánkovi, protože teď budeme kontrolovat my vás a je nám úplně jasný, že tady měšťáci pěšky nechodějí, ale je nám úplně jasný taky místo, kde měšťáci chodí pěšky a páchají každý den přestupky. Takže my se tam teďka přesuneme, dejte tady like a jdeme prostě zatýkat měšťáky za to, že chodí mimo přechod. Děkujeme. Přátelé, tak tady jsme asi 2 minuty a přijelo první strážnický auto. Já dám takhle blikačky. A pán jde co? Mimo přechod. Takže počkáme, až se do toho auta někdo vrátí a chytíme si ho. Počkej. Je 1. ledna 14.35. V každém případě zajímavý je, vy vidíte, kde stojí to auto a kde je přechod, že jo? To auto stojí tady a tamhle, kde jde pán vedle toho přechodu, tak to je od sebe takový 4 metry, možná 3. Takže je to pecka. Tak tady ten strážník je vzornej. Ten jde po přechodu, zdraví tady botičkárnu, která přijíždí. Parkuje trošku blíž k přechodu. To je vtipný, já jim tady sedím v druhý řadě, normálně prostě ve prostřed silnice. Jim to je úplně jedno, chodí mimo přechod, jenom jsem si dal tady to stínítko, aby mi nebylo vidět do obličeje. Tak tady u těch je to jakž takž. To bychom mohli přijmout, ne? A hele, a tady další pán. Toč. Počkej. Já jsem jedna osmo. Vidím, pane, můžu se vás jenom dotázat, proč chodíte mimo přechod? No, vy odsaď neodejdete, dokud si nezavoláte kolegu, který vám dá na místě blokovou pokutu. To vám garantuju. Protože vy odtahujete lidem auta, snažíte se moralizovat společnost, dáváte lidem pokuty za hlouposti. Dobrý den, prosím vás, byl byste tak hodný a uhnul mi, já potřebuji vyjet. Zavolejte si kolegu nějakýho. Mi nebudete říkat, co já si mám dělat nebo ne. Tak my zavoláme policii na místo. Tak zavolejte. Do té doby neodjedete. To vám garantuju.
Já jsem si bohužel teďka dal žvejkací tabák, takže nejsem způsobilý jízdy. A až se za pár minut jakoby sklidním, tak to bude dobrý. Takže tvoříte překážku. No, bohužel, počkej, to tady tím. Bohužel netvořím překážku, já bych moc rád odjel, ale já jsem tady jako vás teďka chytil a dal jsem si žvejkací tabák a vy, tady je. A vy mě nemůžete nutit, abych řídil vozidlo, pokud se necítím zdrav. Dobrý den. Vy nejste hlavně od toho, abyste... Já jsem občan a můžu oznámit jakékoliv protiprávní jednání nebo podezření z protiprávního jednání. Ano, tedy až spolu dohovoříme, tak já si dojdu pro svůj mobilní telefon. Zavolám na místo hlídku státní policie, jelikož jste mi řekl, že vašeho kolegu žádného nezavoláte. No tak volejte. A uvidíme, do té doby nevodíte. No volejte. Zavolejte státní policii a vlastně to vozidlo. A, ne. No, byl jsem řidič, teď aktuálně jsem chodec. Pojď blíž. Můžete, no. Můžete, ale vy jste se mě teď zeptali, jestli jsem řidič a pokud víte, tak pokud je řidič přítomen, tak to nejde odtáhnout. Váž, takže to on jste řekl, že nejste způsobilé jízdy, takže... No, a teď země to za chvilku vyprchá, země to za chvilku vyprchá ten žvýkací tabák. Tak si zavolete někoho do toho táhnout, vy jste jí bukujete naše služební vozidlo, moment, takže... Proč, to... proč já bych odtahoval někoho, kdo toho táhne? Astra, kamery, já 20. Prosím tě, namíř kameru na naše parkoviště, možná to skončí domusovákama, máme tady nějakého pana pána, blokuje nám ve výjezdu, takže uvidíme, co dál. Nic, tak já jdu do auta, zavolám policii a... Zavolejte. Čekejte, jo. Pojďme do auta. A ještě než když si sednete do toho auta, tak občanský průkaz, řidičský průkaz a doklady od vozidla. Proč? Vy jste mě zastavili jako řidiče? Ne, vy mě blokujete ve výjezdu. Aha. Jste tady doklad totožnosti. Řidičský průkaz vám bohužel nemohu dát, neboť nejsem řidič. Tady máte. Pojďme do auta. Teď jsem tě neslyšel, jo? Já jsem tady jednou v plánem. Kdyby to? Ne, nemusíš. Ten řidičský průkaz, pane. Já jsem vám řekl, že vám ho nedám, neboť ho nemám u sebe, to je jedna věc. A druhá věc je, že jste mě nezastavil jako řidiče. To znamená, totožnost jsem vám prokázal, doklady od auta máte, zbytek si asi můžete vylustrovat. Výborně, takže vy jako s tím vozidlem neodjedete teď. No teď aktuálně ne, až ze mě vyprchá ta látka, tak asi jo, ten nikotin. Takže mi bráníte ve výkonu mé pravomoci. No já aktuálně budu oznamovat vaše protiprávní jednání, až mě necháte si zavřít dveře. Co chcete, já vám říkám, proč mě bráníte ve výkonu mé pravomoci. Já vám nebráním ve výkonu vaší pravomoci. Já vám říkám, že odsaď neodjedete, dokud vaše možné protiprávní jednání někdo neprověří. A jelikož tady se mnou už asi 5 minut diskutujete, tak nemám možnost tam zavolat. Tedy můžu teďka zavřít dveře, zavolat jim, ať to nějak urychleně vyřídíme? To už jste měl udělat dávno. Super, tak vy jste po mně chtěl doklady, bavil jste se mnou. Tak já teďka s dovolením zavřu dveře, zavolám jim a pak vylezu a můžeme diskutovat dál, než přijedou, jo? No a já vás mezi tím vyzvu, ať odstraníte vozidlo, jinak to může skončit donucováka. To může, to já vím. Ta výzva bude nezákonná a já ji samozřejmě nemůžu ohrozit nebo omezit bezpečnost a plynulost silničního provozu, bohužel. Vyjďte si tu policii, jo, přestaňte si tady natáčet ty věci. A... Děkujeme. Já jsem se ho chtěl zeptat, jestli si teda pokecáme dál, ale pan strážník si pokecat nechce. Haló? Já jsem už volal a vy jste předtím mi chtěl ještě něco říct, tak už no já jsem volnej. Já jsem vám chtěl, že máte definitivně poslední možnost, abyste s tím vozidlem odjeli. No já s tím v žádném případě odjíždět nebudu do doby, než se mi neudělá dobře. Já jsem si dal žvejkací tabák, tady je od toho krabička, můžete si přečíst složení. Jak to, že řídíte, když vám není dobře? Protože jsem zastavil a pak jsem si dal žvejkací tabák, pane. Tady ho mám. Tady si můžete přečíst složení, je tam nikotin a nějaký věci, je to nezdravý, ale bohužel, já pracuji 20 hodin denně, je tam neustále strážníky, který páchají přestupky, nebo se domnívám, že páchají přestupky, a dokud bude ta odtahovat... máte trvalé bydliště? U hřiště. Děkujeme. Máme fanoušky všude, přátelé. Posleče je 25267. Uříště co? Tuchoměřice. První se píše Posleče většinu před obcí. Proto vám nejdřív sděluji Posleče. Mě je úplně uprdele, jak se co píše. Asi jo. To budu psát tak, jak si uznám za vhodné. Mě je úplně uprdele, jak se co píše. Dobře. Ne, jak mě bude někdo radit, jo? Dobře. Já jsem svéprávný plnoletý člověk. Dobře. Chcete to Posleče nebo ne? No já to si najdu. Dobře. Já nejsem dement, abych si to měl najít. PSČ, tu průměřice. Já nejsem dement. Já
Takže máte poslední pokus na to, abyste se do moci vláhnout. Já se budu brát jako neuposlechnutí výzvy, tak mě předveďte, bránění mi ve výkonu mé pravomoci. Jo? Tak mě předveďte, já si nemám žádný problém. Mám si dát za záda nebo před záda ty ruce. Já vás nemusím předvádět. Tak oznamte neuposlechnutí výzvy. Já nemám zákonný důvod vás předvádět. Tak oznamte neuposlechnutí výzvy, pokud se toho domníváte. Já se nedomnívám. No, okay. Já jsem vám několikrát předvádět. Vaše bude oznámeno na úřad. Ještě blíž pojď. Proto potřebuji vědět, kde máte trvalé bydliště. Teď jsem vám ho nadiktoval. V pasu jakoby to není. Vím, a já jsem vám asi třikrát sdělil, že jsem si dal žvejkací tabák, tady ho máte. Můžete si přečíst složení. Počkejte, my si nerozumíme. A že nemůžu vy podle silničního zákona jste povinen dodržovat nějaké regule, nějaké pravidla hry. Jedna z nich je, že během jízdy nebo nich nesmíte užít jakoukoliv látku, která sníží anebo omezí vaše rozpoznávací ovládací schopnosti. Já jsem ji užil po jízdě. Ve chvíli, kdy jsem tady zastavil, tak mě trvalo třeba 30 vteřin, než jsem došel k vašim dveřím, pokud jste si všiml. V tom mezidobí jsem to požil. Takže vy mi chcete říct, že je naprosto v pořádku, když si pojedete na kůlky, jdete z paneláku, sednete si do auta a někdo vám udělá to, co jste udělal vy nám. To v pořádku není, ale pokud tak vy, pokud vy se snažíte moralizovat společnost a dáváte lidem botičky. Jakým pokud právem vy se snažíte moralizovat společnost? Tím, že tady to odvysíláme a tím, že teďka tohle uvidí Stejskal a seřve vás tam za to, že máte chodit po převzoru, protože ví, že my tady budeme sedět každý den. Za první pán Stejskal a za druhé já jsem vám nedal právo, abyste ten záznam zveřejnil. Jo, když nám to zopakujete, tak to dáme hnedka i do několika prvních vteřin, takže jestli nám to zopakujete, tak mi tam hezky střihneme. No. Já si nepřeji, abyste ten záznam zveřejňoval. Dobře. Asi můžete. Super. Tak jo, tak to tam bude jako hnedka na začátku v takový tý ukázce. Já akorát nechápu, proč se tady strapňujete. Já se nestrapňuju, já ukazu vaše protiprávní jednání. Vy se snažíte moralizovat společnost spolu s odtahovkářema. Odtahovkáři jezdí nepřipoutaný, plivou na nevinný lidi, vy tady chodíte mimo přechod, tak je to normální? Vy máte naopak příkladem, aby ty děti, které chodí ráno do školy, kdy máte hlídat přechod, kde ten váš kolega spí v autě. Já ho hlídám. Ano. Já ho hlídám. Co tam pořvával? Něco o idiotech asi. No, nevadí, to tam, podle mě to tam bude natočený, bylo to má široký záběr docela. No nic, tak počkáme na příjezd policie a uvidíme. Já myslím, že tady zas tak daleko ten přechod není od toho, kudy jste šel vy. Je to tak jako 4 metry, podle mě. Tady nejste od toho, abyste mě kádroval. Jakýkoliv občan této země může oznámit jakékoliv protiprávní jednání. A jakýkoliv občan této země nemůže nikomu bránit ve výjezdu. A to já vám bráním ve výjezdu z toho důvodu, že jsem jede hlídka policie České republiky. Co? Já jsem občan. Jste co? Já jsem občan. Máme to říct ještě pocití. Máme nějaký institut nějakého občanského zatčení jako ve Spojených státech, nebo co? Vy jste, ve věci trestných činů ano, to nevíte? Ve věci trestných činů ano, to nevíte? A není to občanské zatčení, ale zadržení. A je povinností každého občana, pokud se na to cítí, aby zadržel pachatele trestného činu. To znamená, pokud já tady uvidím frajera, jak dá pěstí svojí partnerce, tak ho tady zbiju a zadržím ho do příjezdu policie. Protože se domnívám, že se dopustil trestného činu. Stejně tak, jako jsem to udělal s tím odtahovkářem, co mi plivnul v obličeje a pak byl 3 týdny v pracovní neschopnosti. Pokud si na to vzpomínáte, pokud vám to někdo řekl. Nějaké vaše nesmysly vůbec nezajímají, nějaké vaše blábory. Tak se nebavme, počkáme, blábory, než přijedou a je to vyřízený tím. Jo, a ještě vám říkám, pokud mi dají nějakou linku a já budu muset odjet a vy mi budete bránit, to fakt těma donucovákama skončí. OK. Jo? Ale to vám nepomůže, protože to auto nevodejde stejně. Já vás poučuji. Jo? V pohodě. Jo? V pohodě. Já jsem povinný vás za zákona poučit, takže já vás poučí. Já to chápu, rozumím tomu. Podám na vás trestní oznámení za omezování osobní svobody. Jo, tak datová schránka je 86 FCM, mě zajímá vaše datová schránka. Rovnou k tomu, ať rovnou předvolávaj. Já na vás podám trestní oznámení za omezování osobní svobody. Jo, to můžete. Ale rozdíl mezi omezováním osobní svobody a oznamováním letete, možného ne? přestupku. Že je zima a ta ruka je tě studená, víte? No bych, aby to vypadalo docela. Ne, ono to má právě ten gimbal nahoře, ono to je stabilizovaný. Jo, to je jakoby nová doba. Přátelé, chytli jsme tady toho strážníka, jak chodí mimo přechod, takže tady prostě čekáme, jsme ho trošku zablokovali, tady má kolegu, čekáme tady na příjezd policie, aby dostal pokutu, protože on moralizuje společnost, dává vám pokuty a sám chodí mimo přechod
přitom přechod má tamhle 3 nebo 4 metry daleko, děkujeme. Ale jste si vědomi, že kdy se taky dovoušíte přestupku? Ano. Měli trestného činu. No, minimálně. Měli trestného činu, protože já jsem úřední osoba a vy mi bráníte ve výkonu mé pravomoci. Pane, páne, tak já vím, už jste mi to říkal. Takže ono odsud podsud. Jo, v pohodě. To jenom dám na to YouTube story, je potřeba sledovat moje storyčka na YouTube a je potřeba sledovat všechny naše videa, protože je to pecka. To je hrozně bomba. Je to bomba, jak říká tady pán, je to bomba. Vaše doklady. Já nemám ani u sebe, má kolega. Takže tak, přátelé, je to bomba. Počkej, natočíme to. Festival trapnosti a ubohosti. A 100 000 odběratelů za měsíc skoro. To je mi úplně jedno. Jinak tady je vidět, kde městská policie utrácí ty 3 miliardy ročně, kvůli tomu, že pán chodí mimo přechod, který je 3 nebo 4 metry daleko, je tady... Kvůli tomu je tady 6 strážníků, děkujeme. Tak... Ano? Takže pane, páne, ano? Majku. Já vás teďka vyzvu jménem zákona, abyste odstranil to vozidlo. Jménem zákona vás vyzvu. Nemůže ho odstranit kolega? Může ho odstranit kolega, pokud má řidičský průkaz. Má. Tak ať ho odstraní to vozidlo. No, a vrátíte mi doklady? No samozřejmě. Pokud tak neučiní, budu to brát jako pokračování v přestupovém jednání. A protože... Vy jste říkal před chvilkou, že to je trestný čin? No může to být i trestný čin, to záleží na posouzení orgánu. No. A pokud se tak nestane, a já nejsem schopen vám zabránit ve vašem jednání. No, vy jste říkal, že tak z důvodu obnovení veřejného pořádku vás předvedu na policii České republiky. Dobře. Jenom se vás zeptám na poslední věc, než to uděláme. Mm-hmm. Jste říkal, že toho to otáhnete, ne? Samozřejmě, otahovka je na cestě. No. Ale já jsem natolik slušný a korektní, že já vám dávám poslední možnost, abyste to přeparkoval. No. Ale já jsem natolik slušný a korektní. Mě úplně uprdele. A nejsem dement. Se trváte na místě do příjezdu policie? No samozřejmě. Super, tak jo. Přeparkuješ to? Nebo počkej, tak to čeje, já to dám tady. Tady na jiný stání. Půjdete na stranu, ať tady můžu zaparkovat? To je vyhrazené parkoviště na 3 minuty, jo. No lidi, jo, já tady zastavím na 3 minuty. Vy mi bráníte v tom, abych jako zajel na silnici na 3 minuty? Vidíme. Tak super. Tak jenom vás požádám, abyste šli na stranu, aby to nedopadlo tak jako s panem Kocourkem, kdy samozřejmě potom, po 3 minutách, klidně to není problém. Pokud, ale samozřejmě, se dopustíte opětovného přestupkového jednání, tak budem pokračovat v tom, jak jsem vás poučil, jo? Rozumím tomu. Je vám to jste mě poučili jenom o tom, že vás nemám blokovat a to jdu teďka vyřídit. Tak, správně. A tady máme, přátelé, příkladné strážníky, kteří chodí po přechodu, takže my vám děkujeme za to, že tito strážníci chodí po přechodu. Super, my je tady budeme učit chodit po přechodu, základní škola. Pane, vy jste představitel orgánu veřejné moci a nikdo vám souhlas nemusí dávat. Ale musí to, jakmile to bude použitý na sociálních sítích, věřte tomu, že si ponesete důsledky. Dobře, jednoduchý dotaz. Kdo kontroluje vaši činnost? Nebo kdo kontroluje? Tímhle tím způsobem kontrolujete naši činnost? Ano, já kontroluji to, jestli pán chodí po přechodu. Tím, že to poskytujete na sociální sítě? No jasně, ty lidi musí vidět, že je normální chodit to po přechodu. To jsou absolutně jiný postupy. To jsou absolutně jiný postupy. Určitě, že se to objeví na sociální sítě. Objeví, no. Tenhle týden ještě si myslím, že to střihneme. Tak provozovatel je 064, píšete si? Já vám řeknu, já si nepotřebuji. Objeví na sociálních sítích, tak nesestříhané, pane. Je to, bude to nesestříhané. Máme tam jenom jeden střih, kdy jsme tam dávali to do toho druhého videa a bude to nesestříhané, i ty vaše vulgarity. Jaké vulgarity? No tak říkal jste tam nějaké vulgarity, nebo ne? Ne. Ne? OK. Ne. Tak tady za to stříhneme ty vulgarity, abyste to, přátelé, slyšeli ještě jednou. Jaké vulgarity? Mě úplně uprdele. Já nejsem dement. Jaké vulgarity? Jinak máme tady ansámbl, 6 lidí. No ale díky komu? Díky panu pánovi. Ne, díky vašemu kolegovi, co chodí mimo přechod. Ano, ne, díky panu pánovi. Ne, díky. A proč vás tady šest? No to, tak vy jste mi to mimo přechodil taky, že jo, teďko. Vy jste parkoval. Jo, to je pravda. No, to se bude řešit taky. To bude, no. Taky na kamerám. A tak pojďme to řešit hned? Vyřešíme, ne, nejdeme. Já vám zaplatím v bloku 31 korun a potom v druhém bloku 14, nebo v příkaze, ne v bloku. Teda. Abych si to mohl složit jako 31 a 14, jako pan Jasánek. To si moc nevyděláte teda.
Mám svýma videama. Já nevím, ono z toho chodí třeba 60, což je nic. Ale já to dělám pro lidi, pro radost. No, a pro strážníky, aby uměli chodit po přechodu, pane. Jo, to bychom mu říkali, my jsme ho poučili, že on tady není od toho, aby nás kontroloval, že na to máme své orgány. A teď je ptá, že ty chceš na nás podat stížnost. Chcete si na nás podat stížnost? Ne, já řeším podezření z přestupku, ne? Tak řešte podezření z přestupku. Tam pozvala kontrolní orgán teďka hned. Jo, tak ať ho pošle, že jo, že řeším stížnost. Ať pošle kontrolní orgán teďka hned. Ano, chce. Jo, chce. Miro, napiš to. Nebo, počkej, počkáme na tu odpověď ještě. Přátelé, tak nám přišlo jako zajímavý a vhodný to, aby jsme tady toho strážníka nějakou dobu tady zdrželi, aby nedával pokuty nevinným lidem za parkování a odtahoval lidem auta. Takže počkáme asi na nějaký ten odbor vnitřní kontroly jejich, nebo na tu inspekci, nebo co oni to mají. A je to bomba, no, tak počkáme, co se bude dít. Myslím si, že na druhé straně vysílačky byl pan Stejskal podle hlasu, ale tím bych se nebyl úplně jistý. Oni to kvůli nám změnili tu technologii, takže ty vysílačky už neposloucháme. Stejskal v minulosti dával trestní oznámení za to, že posloucháme jejich vysílačky, vyhrálo se to. Taky dával trestní oznámení panu Justovi, svýmu kámošovi. Teď je odstíhám oba dva, že jo? Vám sem střihneme potvrzení, jak jsem to tam oznámil teďka, konečně po dvou letech jsem se konečně k tomu dostal. Vám to přijde vtipný? Že Stejskal se domluví se svým kámošem, vyšetřovatelem a odstíhají mě? Vám to přijde jako vážně vtipný? Že funguje demokracie? No, je normální, že já si napíšu trestní oznámení, napíšu si do hlavečky jméno svého kámoše, pane, dojdu za ním a on odstíhá toho, koho nemám rád? To není normální. Pane, takzvaný pane, vy zpochybňujete nezávislost naší justice, ano, a našich orgánů. Já jsem byl pětkrát trestně stíhaný a věřte mi, že všechno. To je mi vás líto. A tím, že jsem to všechno vyhrál, tak je úplně jasný, že pětkrát stát pochybil. Pětkrát, pane. No, tak to čtyřikrát je mi vás já jako já občan byl... a jedna moje společnost. A jednou jedna moje společnost. Dobrý. Jinak pan strážník tady šel číst knihu, to je potřeba. Ale v knize, přátelé, není to, že máte chodit po přechodu, to je úplně normální věc. Pozitivní je připoutaný, já jsem to koukal. Pozitivní je, že ten řidič odtahovky jel připoutaný, takže ho máme rádi. A jel tedy jako zbytečně, ale určitě jel méně zbytečně, než když pán jel do Holešovic kupovat chleba. Takže je to pecka, no. 20 minut, tak počkáme 20 minut a... Do té doby možná přijede i PČRka, tak uvidíme, jak to na místě vypořádáme. A tady máme dalšího strážníka a paní Makalovou, kteří také jdou po přechodu, takže my jim děkujeme, že chodí po přechodu, na rozdíl od našeho hrdiny dnešního videa. Neznáme. Dobře, paní Makalová. Nevím, jestli jste se zase nepřejmenoval. Ne, nebudu tam uvádět vaše příjmení, paní Makalová, nebojte. Máte nějaký osobní problémy, možná nezvím. Ne, já jsem vás naopak pochválil, že přijďte po přechodu. Já myslím, že já jsem ten, kdo osobní problémy nemá, já jsem úplně v pohodě. Já myslím, že ne. A na základě toho tak usuzujete. Z toho, jak jednáte, jak se chováte. Já? Že oznamuju možný porušení právního předpisu? A jak jsem se tady choval? Já jsem neřekl ani jednu vulgaritu, váš jasně, kolega. Jasně, ale takhle se nechová chlap. Vy nejste klam. Dobře, a jak se chová chlap? Že obujete někomu auto, i když tam není vůbec žádný rozdíl, jestli mu to obujete nebo ne? V rámci povolání zaměstnání. Tak dávejte lístečky za okno a vyserte se na to. Byl jste někde na Praze 5? Tam nemají ani botiškárnu. Já bych potřeboval podat trestní oznámení tady na toho pána. Dobře, protože... ale oni jsou tady kvůli mýmu hovoru, ne kvůli vám. Takže pojďme vyřídit, tak nejdřív bude mluvit jeden, pak bude mluvit. Dobře, můžu mluvit první, když jsem vás první volal. Tady na mě začal první. Dobře, povídejte. Já bych na něho chtěl podat tady na pána. Jsem nucený na něho podat trestní oznámení, protože mi bránil ve výkonu mé pravomoci, což máme samozřejmě na kamerách. Jo. Přijel, zablokoval nám vozidlo služební, odmítal i přes opakované výzvy s tím vozidlem přeparkovat. Sám se uvedl do stavu vylučujícím, způsobilo zřízení motorových vozidel, což si řekl na záznam, s tím, že požil žvíkací tabák a necítí se na to, aby odjel, takže mě vyloženě omezil při výkonu mé pravomoci. To je můj názor. Chcete říct, jak to je? Nejde. Jedna věc, otázka. Předávám svou totožnost. Jasně, samozřejmě. V tom případě ho můžete oznámit.
No já prostě budu nucený podat na něj trestní oznámení. Tak hovoríte, tamhle je místní oddělení, dojděte tam. Můžu teda mluvit? Slušnost je neskákat do řeči. Dobře, můžu teda mluvit. Já vám řeknu, jak to bylo. My jsme tady stáli, viděli jsme pána, jak jde mimo přechod, tady k tomu vozidlu, máme to natočený, můžu tamhle dojít pro druhou kameru, tam je to natočený i přiblížený, ač má tamhle přechod. Já jsem tedy přijel, zaparkoval jsem za ním, mezi tím, než jsem došel od svého auto k němu, tak uběhlo třeba 30 vteřin, dal jsem si žvejkací tabák, ve kterém je nikotin, tedy jsem byl cca na dobu 7 až 10 minut omezen řídit motorové vozidlo, neboť se z toho motá hlava a takhle. Já jsem nechtěl ohrozit nebo omezit nikoho v rámci silničního provozu, tak jak mi ukládá zákon. Přišel jsem za pánem cca po 30 vteřinách potom, co jsem zastavil, a sdělil jsem mu, že z místa neodjede, neboť šel mimo přechod. Jenom zeptat, a ten tabák jste si dal, když jste potom, věděl, co jsem zastavil. Když jste věděl, že vás to může omezit. Ano, ale potom jsem zastavil, protože jsem věděl, že tady s ním stejně třeba půl hodiny budu a už tady tak a nevím, 20 minut. Ale zase byl na někde na základu. Tady za ním. Jízdním pruhu. Vyloženě nás zablokoval. Ano, aby pán neodjel. A následně jsem na linku 158 oznámil možné protiprávní jednání tady toho pána, nebo jsi přešel mimo přechod. Takže když jste zastavil, tak jste si schválně vzal žvíkací tabák. To ne schválně, to je věc, která prostě tak je. Vy jste se zastavil vozidlo tam, kde nemělo co dělat. Ano. A pak jste se uvedl. Ano, tím jsem se mohl dopustit přestupku, s tím naprosto souhlasím. Souhlasím. Když jste se dopustil přestupku, tak i kolega. No, tak pojďme řešit obojí. Dobře. Tak já vám donesu akorát druhou kameru, ukážu vám ten přechod. Jedna věc, kolego, vydáte občanský průkaz. Pán má pas, ano. Dobře. Druhá věc. Vy půjdete na kontrolní úřad pro městskou policii, oni mají svůj vlastní orgán. Ale oni nejsou oprávněni řešit přestupky, ten kontrolní orgán. Ano, jsou. Budou. Nejsou. Ne, my nemůžeme řešit jakoby strážníky. On není ozbrojená složka. To je on není příslušník ozbrojeného sboru. Vy to můžete řešit. To my nemůžeme opravdu tohle řešit. OK. Já jsem přesvědčen, že můžete. Kdyby my jsme je viděli, jak dělají nějaký přestupek, no? Tak stejným způsobem tomuto orgánu předáme oznámení. Ten orgán sem, pokud říkal pán správně, tak jede. Tohleto oznámení. Ale oni nejsou oprávněni. Tohleto oznámení můžete podat, ne? Buď přímo na tom kontrolní orgánu, jestli budete chtít, tak vám dám jeho přímo vím, policii. Znám je. Výborně. A nebo to můžete učinit na jakékoliv stanici městské policie. Tak tady si můžu dojít i dovnitř, protože tam vím, jak představit tisky prostě. Takže vy si můžete dojít dovnitř a oznámit vaše... Takže my to nebudeme řešit. Ne, to nemusí chodit dovnitř, na cestě je naše kontrolní. Dobře. Takže to je... A co se týká vás, tak vy si ho oznámíte. Dosud. Já samozřejmě. Vy si podáte trestní oznámení a půjdu do tepláku, jako si to myslel Stejská. Za první pan Stejskal, pan za druhé já si můžu podávat trestní oznámení, na koho uznám za vhodné. Do toho nikdo, ani nějaký Mike pán nebude. To můžete, bohužel vás potom může někdo odstíhat za křivou výpověď nebo za křivý obvinění z trestního činu. Za křivý obvinění z trestního činu. Ano, záleží, jak to budete koncipovat. Záleží, jak to budete koncipovat. Si nerozumíme. Dobře, takže pro vás... Pro mě je to vyřízený tím, že odmítáte tu věc řešit, neboť já si myslím, že jste oprávněný tu věc řešit. Ty máte od něho všechno, co potřebujete. Máme doklady, máme záznam, takže se stáhne. My jsme vás tady podle zákona o policii poučili o tom vašich dalších právech povinnostech. Okay. Rozumíte tomu? Ano, dobře. Děkujeme. Já se mějte hezky. Mějte se. Dneska bude, přátelé, ještě sranda. Prostě my tady za prvý jsme naučili odtahovkáři jezdit připoutaný, za druhý jsme naučili jednoho z odtahovkářů, jak fejkově být pracovně neschopný kvůli jedné ráně pěstí ode mě, že byl 3 týdny v pracovní neschopnosti, hloupost, že jo, kvůli monoklu. A za třetí naučíme dneska strážníky chodit po přechodu a mluvit slušně, bez prostých slov. Že jo? Jo, ještě jsem vám zapomněl říct, tady kolegové jsou svědci, tak ještě jednou před nima. My to máme natočený, my to zveřejníme i s tím, kde říkáte, že to nepřejete. Nepřeji si, abyste to zveřejňovali na YouTube a jiných sociálních sítích. My to tam dáme i s tím, jak to tam říkáte, takže svět uvádím, že vám k tomu nedávám svůj souhlas. Jo, jenom pojďme, ať máme náhleďák takhle. Ustupte o 2 metry. Jménem zákona vás vyzývám, ustupte. Tady pán nemá s tím případem co počiní. Chcete ještě? Budete potřebovat? Já ne, nemám vše. Musíme dbát své vlastní důstojnosti. V pohodě. Kubo? Ostatních. Čau, počkej vteřinku. Tak jo, mějte se, na shledanou. No, Kubo? Díky. Mimo to mi, přátelé, přišel od nějakého fanouška vzkaz. Opletalova. Tam ty blbci chodí furt mimo a už mi několikrát i málem skočil pod auto. Tak tady ten strážník, kdyby skočil někomu pod auto, tak by možná se naučil tomu, že nemá být vulgární a že má chodit mimo přechod. Takže já nikomu nepřeju nic zlýho, ale je to tak. Víte, co je paradox, přátelé, tady to vypadá jako, že tyhle všichni strážníci řeší to, že se tady nějaký pes prostě vykálel teďka a prostě to po něm nikdo neuklidil, takže je to bomba. My řešíme
řešíme jiné experimenty. Pane. Jo? Řešíte naši sledovanost na YouTube? Určitě neřešíme. Čau, čau. No já myslím, že my můžeme počkat i na služebně, ne? Já si myslím, že jo. Můžeme počkat na služebně, na naše kontrolní orgány. Nehledě na to, že... Nehledě na to, že co? Nic. Se vás netýká. Aha. Tak vzhledem k tomu, že jsem chtěl něco oznamovat, tak se mě to docela týká, ne? Mě neukázal řidič. On ani neřídil, takže to... Řídil. Já jsem řídil, pane. A to se řídí svý průkaz. Nemám. Pánovi jsem to sděloval, že ho nemám u sebe. Jak je to možný? No nemám ho u sebe. Nemám ho u sebe. Pánovi jsem to sděloval už na začátku a předpokládal jsem, že tuto věc taky oznám. To všechno. Bez pochyby. No jo, no. Akorát říkám, že my můžeme počkat i na služebně. Podle iPhoneu, podle té měřící aplikace, je to 6,4 metrů. Já vám to ukážu, jak se říká selským rozumem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To znamená, že je to 16 kroků dohromady. Kdyby šel tamhle od těch dveří, které jsou přibližně naproti autu, šel by 8 tam a 8 zpátky. Po přechodu ten počítat nebudeme, protože tuhle vzdálenost stejně tak či tak ušel. Jenom mimo přechod. Takže čekáme na příjezd kontrolního a uvidíme. Jo. Dobrý den. Jak jsme na tom s tím vaším kontrolním? Dovolíte si na linku 156. Aha, takže pán mě ještě poučuje, že mám volat a zatěžovat linku. Pane, já mám zatěžovat linku. Nesáhejte na to služební vozidlo. Prosím? Nesáhejte na to služební vozidlo. Tak já nevím, jak s váma jinak mám mluvit než přes okno. Nesáhejte na to služební vozidlo. Teď už na něj nesáhám, já mám ruku volnou. Teď už na něj nesáhám. No, já jsem to otevřel, já se to nestydím. Helejte se, mám zatěžovat teda linku, kam můžou potenciálně volat lidi, kteří jako... Pane, já se vás tam znovu, mám zatěžovat linku. Miro, pojď to točit. No, poslouchám vás. Takže vy mi říkáte, orgán, že tady já mám... Kontrolní orgán, který je prostě... Ne, to je v pohodě. On jenom provokuje. Já nepro... No, škoda. Tak já nevím, mě to moc vtipný nepřijde. Nic, mám tam teda zavolat, nebo mi to sdělíte jako zdvořile vy, jestli to je 10 minut nebo půl hodiny, abych je neobtěžoval? Já nejsem schopen to ovlivnit, jo. Aha, ne, že vám říkali 20 minut, já myslel, jestli máte nějakou jako novinku, nebo nemáte. Tak jestli nemáte novinku, já tak myslel, já to že máte zavolám. Času dost? Mám času dost. Ale vy byste měli jít pracovat pro bezpečnější metropoli. Vy nás držujete. Ne, já oznamuju protiprávní jednání, to je rozdíl. Vy nás držujete. Já oznamuju protiprávní jednání. Vy se svým nebá. Tak městská policie nám říká, že máme zatěžovat jejich linku. No tak ji budeme zatěžovat. Dobrý den, Mike pánu telefonu, mám na vás dotaz, jenom přepojíte mě na nějaký vaše kontrolní nebo něco takového. Nebo jestli mi dáte číslo, tak já jsem schopen si tam zavolat sám, nemusíte mě úplně jakoby přepojovat. Děkuji. Kdy sem někoho pošlete, ale pán zrovna došel, tak se omlouvám. Jo, díky, nesle. Omlouvám se, já jsem za pánem přišel, v pohodě. Já jsem za pánem přišel, říkám mu, kdy tady bude někdo z toho kontrolního, a on mi řekl, že mám zavolat na linku 156, tak jsem se ho zeptal, jestli opravdu mám zatěžovat linku 156 dotazem, kdy přijedete. Ne, jsme domluveni s vaším operačním, takže se tady přijde. Já jenom si dám strpu a ukážu vám, co nám jde, jo. Jo. Jsme tady stáli asi 5 minut, mezi tím přijeli asi 3 autohlídky a samozřejmě jsme jako natáčeli, jestli ty lidi chodí tamhle z těch dveří, po přechodu nebo mimo přechod. Tady k tomu autu. No a natočili jsme několik lidek, jak jde normálně po přechodu, ale natočili jsme rovněž tady toho pána, který šel mimo přechod. Jasně. Takže vám to můžu ukázat. Tady, a já vám to zastavím v tom momentě, kde to je, ono to má jinak asi, já nevím, minutu. Tady vidíte nějaký, jakoby, že jdou normálně po přechodu, že jo? To se tohohle netýká, tady přijíždí jiný auto, ty šli taky po přechodu. A tady o chvíličku později.
Tady vidíte tady tu hlídku, ta šla taky k přechodu a šla zpátky. Jo, a teďka z těch dveří, tamhle z těch, vyšel tady ten pán, tento, tady je přiblížený. Jenom postavíte se z profilu, aby jsme viděli, že to jste opravdu vy. Jenom otočíte se, nebo? Já nebudu reagovat na vaše výzvy. No a vidíte, že jde mimo přechod, protože přešel tam, kde stojí tohle auto. Vidíte to? A to auto stojí nějakých 6,5 metrů od přechodu. Byla na místo zavolaná policie České republiky, která sdělila, že nemá pravomoc na toho pokutovat, ač já si myslím, že má. A následně teda pán volal, nebo někdo volal vás. Jasně. Protože jsem řekl, že teda vás chci na místo. Takže v první moment vás poprosím o vaše doklady. Jo. Víte? No, já tady za přítomnosti předpokládám, že vy jste kontrolní od nás. Takže já za vaši přítomnosti... Já jsem se pánovi představil, tu jo, představím. Jo, jasně, tady super. Děkujem. Jasně, jenom do toho skáču. Tady je to vidět, než to vypnu. Tak tady máte jeho auto, přechod. Vypnout to můžete, protože to pak všechno. Takže já za přítomnosti našeho kontrolního pracovníka, vzhledem k tomu, že vy jste se přiznal, že jste přijel a řídil, provedu vás orientační kontrolu na přítomnost alkoholu, dechu a rovněž návykových látek. Úplně v pohodě, já jsem sice před tou jízdou měl jedno pivo, ale už jsem vystřízlivil, protože strážník mi dává dechnout až po hodině, co jsme tady. Jo, přineste ten Drager, dechneme si, není problém. To je úplně jedno, já to prostě udělám za přítomnost našeho pracovníka. Jasně, není problém. Jsem rád, že strážníkovi je vlastně úplně jedno, že jsem přijel po jednom pivu a že vlastně je mu to úplně jedno a dává mi rychnout po hodině. Tak jak říká on, mně je to úplně jedno. Takže bezpečnost a plynulost silničního provozu je potřeba dodržovat a je potřeba mít strážníky za 3 miliardy ročně, který tady dávají rychnout lidem až hodinu potom. Budete chtít pak na mail ten záznam? Já se právě chci zeptat, jako, co vlastně budeme momentálně řešit. Chcete to sepsat nebo mailem to pošlete? No já vám můžu poslat ten záznam, protože ten vám asi teď jako nedám, jestli nemáte sebou počítač, do kterého by šla dát. Do kterého by šla dát paměťovka. Takže já vám to můžu poslat na mail, když mi dáte nějaký svůj mail. Mám kontakt na mail samozřejmě a tam v podstatě byste sepsal i stížnost, o kterou se mám jedna a přiložil byste. Jo, ještě jelikož teřinku jenom. Jelikož pán byl vulgární a choval se tak divně. Já nechci nikoho osočovat, já jsem třeba vulgární v moment, kdy jsem opilý. Pán byl na mě vulgární, nevím, jestli to je u něj běžnou praxí, že je vulgární na ostatní spoluobčany, nevím, jestli je vulgární jenom na cizí lidi, nebo na kamarády, nebo na nadřízené, ale jestli mu můžeme dát tedy také podrobit dechovou zkoušku. Určitě. Jo, super. Začněte být. Připravíme přístroj. Takže přátelé, uděláme si dneska test, jestli jsem opilejší já nebo strážník. Uvidíme, kdo vyhraje. Já jsem měl jedno pivo, u strážníka to zatím nevíme. Takže říkáte, že jste požil alkohol. Ano, pivo jsem si dal, no. Jel jste potom vozidlem, ano. Jste ho. Jo, a vy jste mi zapomněli dát dýchnout. Mám to tam zapíchnout? Jako, zapíchněte to. Tak. Takhle? Ano. Můžu? Počkejte. Můžu? Dechová zkouška, čekejte. Připraven. Dobrý. Tak uvidíme, kolik tam bude bodů. Je tam nula, dal jsem si pivo a i přesto je tam nula. To tak teď vy? Já si nejsem jistý, jestli před tady pánem. No a kde? Já mám jistotu, že má na to právě. Tak mám na to právo? Budem k nám asi, já nebudu samozřejmě. Na ulici foukat. Ne, moment, já chci vidět, jestli pán je opilej nebo ne. A samozřejmě ta kamera se vypne. Ne, vy jste orgán veřejné moci, ten úřad, ten je placený z našich daní. My potřebujeme mít důkazní prostředek, nebo jelikož jste ozbrojená složka. A byl byste ozbrojená složka. Dobře, ale používáte při výkonu své pravomoci zbraň. Pokud byste byl opilý, mohl byste se dopustit trestného činu. Tedy my dokumentujeme možné protiprávní jednání. Já si nejsem jistý, jestli na to má právo. Já samozřejmě před svým kontrolním samozřejmě s tím problém nemám. Já mám dostat, jo, ale musím to brát. Tady tohleto... Ano, Karlosi. Takže strážník asi něco čuje ve vzduchu, proto prostě nechce dýchat, že jo? To je jako jednoduchý, nebo nechce dýchat před náma. Protože ví, že by prostě byl na internetu, ale on bude. Takže já myslím, že to je pecka, že máme už druhýho strážníka, který dýchá. A uvidíme prostě, kdo z nás nadýchá nula. Zatím jsem ten souboj prohrál. Protože mám nula. V tomhle případě. Opletalová přímo před ořekem. 19.
Nemusíte se to zeptat, já vás slyším. A když se mě zeptáte, jestli myslím, že jste opilej, tak vám odpovím to samý. Že já mluvím sprostě ve chvíli, kdy jsem opilej. Vy jste mluvil sprostě i normálně, nevím, jestli to je vaším zvykem, nebo jestli to je úplně stejně jako u mě. Já jsem vás neopilil. Takže já tak zavolám na 156. Tak pán říká, pán říkal, že si není jistý, jestli mluvil sprostě, tak my vám to sem střihneme znova. Do třetí se všeho dobrého. Je úplně uprdele. No dobře, a ona se jede kvůli dýchání, anebo kvůli přechodu? Kvůli dýchání. Přijď, pojďme. Pojď na stranu, klidně. Takže výsledek, co teda říkal teďka pán z kontrolního, už jsem to trošku pochopil, pán je z kontrolního a ještě sem jede nějaká inspekce, kontrolní je tady kvůli tomu přechodu a inspekce sem jede kvůli tomu dýchání, kvůli tomu, že pán mluvil prostě, jak jsem vám prostě řekl, takže uvidíme, jak dlouho se tady ještě zdržíme. Máme čas jako teoreticky do nějakých 7 hodin, kdy budeme mít ten livestream, takže je to super. A myslím si, že je to jako bomba video tohle. Jste jim říkal, ale že byste rád podal trestní oznámení, když byste jim říkal. Já mám na to snad dost času, ne? No máte? Ale chtěl jste to právě dělat bezodkladně tady přímo u ní. No chtěl? Teď ty lidi to tam uvidějí v tom videu, oni to vědějí, oni to slyšeli. Ty lidi to neuvidějí, uvidějí. Protože já jsem vám nedal souhlas k tomu, jo, abyste to tak já vidím, že to nahráváte, tak já vám řeknu rovnou ičo firmy, kdo je provozovatel. 064 24872 a je to firma Pecky International SRO a sídlo má stejný, na stejný adrese, kde mám trvalý pobyt, to napsaný máte. To je to Uhřiště 334. A je to znova 064 24872. To je provozovatel, ten je odpovědný za zveřejnění a toho si žalujte nebo dělejte, co uznáte za vhodné. Jo? Ten pouze dokumentuje protiprávní, možné protiprávní jednání tady vaše. To vám to přijde vtipný? Jo, to je můj soukromý názor. Jo. Tak můj soukromý názor je, že strážník by neměl mluvit prostě, neměl by tady odmítat test na alkohol. Před chvilkou máme natočený váš rozhovor tady s pánem, který mu jste říkal, že to odmítnete, protože já budu přítomen. Já jsem říkal, že tady na ulici dýchat nebudu. No, tak půjdeme dovnitř, mě to nedělá problém. Já můžu natáčet i dovnitř. Já mám pár vážností, důstojnosti a cti. Paragraf 6. Proto byste měl chodit po přechodu. To s tím nemá zas až tak moc společné. A? To je důstojnost? A pokud máte příkladem společnosti, tak nemáte třeba mlátit nevinný lidi, vykrádat banku, mě obvinujete z toho, že mlátím lidi. Ne, já mluvím obecně, že strážník, já jsem mluvil obecně, že strážník, který má příkladem... Se nemáme o čem bavit. Tak pán si zase protiřečí. Jsem mluvil, pane, velmi obecně, že pokud se snažíte moralizovat společnost, tak byste měl chytat toho, kdo vykrade banku, ale neměl byste jít vykrát sám. A pokud dáváte lidem pokuty za to, že špatně parkují nebo chodí mimo přechod, tak byste taky neměl špatně parkovat a chodit mimo přechod. Takhle jsem to myslel. Jestli vám to nedošlo. Došlo. Tak proč jste měl jako zase nevhodný řeči kolem toho? Že jsem vás obvinil, že jste vykrát banku, nebo že byste mohl vykrát banku. Mě by to v životě nenapadlo. Řekl, vy byste neměl vykrádat banku. Já jsem vy byste mluvil... měl chodit po přechodu. Dobře, no. Za tenhle měsíc nějakých 30 000 korun výdaje a zisk z toho je 2200 dolarů. Takže je to jakoby relativně skoro to samý. S tím, že ale ten biznis, který my děláme, je superově marketingově propojený s YouTubem a ty lidi na to koukají, že ta městská policie nefunguje, vidějí to, co vy děláte, vidějí to, jak potom pácháte přestupky i vy, potom chytáte lidi, my jim ukazujeme, jak to obhájit a dáváme jim možnost za 4 000 ročně jezdit, jak chtějí. Takže jste si udělal reklamu. Samozřejmě. Mám z toho zisk. To můžete napsat, až mě bude, nebo pán, až bude žalovat naši společnost, tak to může dopsat, protože to děláme za účelem zisku. Já nejsem červený kříž. Točíš? Já nejsem červený kříž, přátelé. Já to nedělám za účelem toho, abych tady jako neměl co na práci. To se můžu doma dlouvat v nose a bude to produktivnější, než to já vám rozumím. A stejně tak bych ocenil, kdybyste třeba tak, jak postupujete vůči městské policii, postupovali i vůči taxikářům a jiným. Taxikáře obhajujeme, to je jedna věc. A proti komu bojujeme, je magistrát hlavního města Prahy,
kde konkrétně třeba pan Sněhota z technologie hlavního města Prahy AS dohazoval sám sobě za 10 milionů roční veřejné zakázky. Tak jste zajisté a já jsem ho nechal odstíhat. Tak jste zajisté podal trestní oznámení? Ano, ano. Jste vzorný občan. Já vím. Protože pokud tady máme platit daně, jakože já jsem je přestal platit kvůli tomu, jak ten stát funguje, pozor, tak tady pane, neplacení daní je trestný čin. Já vím, my to tam dáme, já to říkám v každém videu, že není potřeba platit daně. Já to tam říkám, já mám firmu v Hongkongu, já daně neplatím, mě to jedno. Pozdravujte to tam, až teda na hospodáře. Dobře, pozdravujte. Tady, myslím si, že Praha 7, jestli se nepletu, je místně a věcně příslušná hospodářská, co má sídlo na Praze 7 nad 4 Majerákem. Takže tam pozdravujte, můžete si stáhnout všechny moje videa na YouTube, já tam v každém videu říkám, že neplatím daně a že ten YouTube kanál provozuje firma z Hongkongu, anebo to je Seročko z Čech. Jak kdy, jak který video. Daně není potřeba platit, protože potom z daní platíme 3 miliardy ročně orgán, který chodí mimo přechod a mluví vulgárně. Víte? To je to smutný. Máte pravdu, to je opravdu moc smutný. Tak strážník potvrdil to, že mám pravdu, že je smutný, že chodí mimo přechod a mluví sprostě. A utrácíme za ně 3 miliardy ročně z veřejných prostředků. Tvrdím, že je možnost, že pán je pod vlivem, pokud žije stejným způsobem jako já, tedy že v případě, že je opilý, tak mluví sprostě, neboť mluvil sprostě. Dobře, dobře, takže... Tedy trvám na tom, aby... Já provedu u kolegy dechovou zkoušku, ano, a seznámím vám s výsledkem. Super. Rozhodně při té dechové zkoušce nebude prováděn žádný obrazový ani zvukový záznam. Z jakého důvodu? Protože jsem to řekl. Aha, a je vám zná... Je vám... Je všechno známo, nebudu to vůbec diskutovat. Dobře. Jo? To je taky divný, ne? Že se tam jako nemůže strážit trefit. Strážníkovi je zima. Aha, to je ten problém. No vlastně, to je snad jste. Přátelé, tak jste to viděli, my to tady jenom dořešujeme, už zase pospíchám někam jinam, takže to tady vypořádáme, vezmu si doklady, jedeme, doufám, že se vám video líbilo, myslím si, že potřebujeme 30 000 lajků, aby jsme tady stáli non-stop, budeme stát non-stop tady, budeme stát non-stop na odtahovém parkovišti na Těšnově a ještě mám jedno eso v rukávu, ale to vám zatím nemůžu prozradit. Děkuji vám moc krát za pozornost, mějte krásný den, ať se vám daří a ahoj. Jsem jak stejskal snitch.